Hlášení o zpoždění. Osobní vlak číslo 4615. Spoločnost České dráhy LIT3 ze směru Žďár nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 13 hodin 54 minuty, bude opožděn. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 10 minut z důvodu mimořádné události na trati. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Prosím pozor. Věnujte prosím pozornost tomuto hlášení. Osobní vlak číslo 4612 linky S3 ze směru Vranovice, pravidelný příjezd 14 hodin 5 minut, který dále pokračuje ve směru Žďár nad Sázavou, je odřeknut z důvodu mimořádné události na trati. Děkujeme za pochopení. Na nástupišti druhém, kolej první, nastupujte do osobního vlaku číslo 4615 společností České dráhy linky S3 ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 13 hodin 54 minuty. Na nástupišti druhém, kolej první, nastupujte do osobního vlaku číslo 4615 společnosti České dráhy linky S3 ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 13 hodin 54 minuty. Hlášení o zpoždění. Osobní vlak číslo 4615 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Žďár nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 13 hodin 54 minuty, bude opožděn. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 10 minut z důvodu mimořádné události na trati. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Na nástupišti druhém, kolej první, nastupujte do osobního vlaku číslo 4615 společnosti České dráhy linky S3 ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 13 hodin 54 minuty. Osobní vlak číslo 4925 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Tišnov přijede k nástupišti druhému, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží a Židlochovice, pravidelný odjezd 12 hodin 23 minuty. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Rychlík číslo 982 Vysočina společností České dráhy linky R9 ze směru Brno hlavní nádraží přijede k nástupišti třetímu, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov, Havlíčkův Brod, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd 12 hodin 32 minuty. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Mimořádně na nástupišti druhém,
Kolej pátá, nastupujte do rychlíku číslo 11, 17, společnosti RegioJet, linky R8, ve směru Brno hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín, pravidelný odjezd, 12 hodin 44 minuty. Osobní vlak číslo 4922 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Šidlochovice přijede k nástupišti třetímu, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Tišnov, pravidelný odjezd 12 hodin 36 minut. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Mimořádně na nástupišti druhém, kolej pátá, nastupujte do rychlíku číslo 11, 17, společnosti RegioJet, linky R8, ve směru Brno hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín, pravidelný odjezd, 12 hodin 44 minuty. Mimořádně na nástupišti druhém, kolej pátá, nastupujte do rychlíku číslo 11, 17, společnosti RegioJet, linky R8, ve směru Brno hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín, pravidelný odjezd, 12 hodin 44 minuty. Osobní vlak číslo 4645 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Tišnov přijede k nástupišti druhému, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží a Šakvice, pravidelný odjezd 12 hodin 54 minuty. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod.